Takže si představte, že tam je nasazen ten celý návrh. Já mu to udělám. A jej za zpět si. Namířil, protože tady je stupnice, všechno, odměr tady je, jak vertikálně jde s tím pohybovat, tak horizontálně. A potom trhnutím zapálil tu kapsy a vyletěl. Aha, no, tak se nekažil, no. Mama!